Homer vám něco přednese, zatímco Jarva naladí. Poezie na Jarovu zatici. Ale tak toto na tobě je tady jako molikucí a takový blues. A jako. Prostě na to jeho prděl by jino nic nevymyslel. Já to spíš zaspívám. Jmenuje se to Osamělý alkoholik. Osamělý alkoholik nad stolem usíná, už i hospodský fóry potajmu poklíná. Osamělý alkoholik řeší svý problémy, neslyší žádný glory, když leží na zemi. Osamělý alkoholik hluboko do kapsy vnímá život všemi pory, vnímá svý kolapsy. Osamělý alkoholik žargonem trestance zaspívá svou love story brněnský smetánce. Osamělý alkoholik unaven životem slyší andělský chory, když chrápe za plotem. Osamělý alkoholik byl tu a už není, po řece plují vory, až k vodám spasení. A člověk zůstane bez pomoci. Děkujeme.